Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Já si utřu nos, abych tam neměl dudly v nosu, aby se to tam něco nalesklo. Aby se tam nalesklo. Pardon. No, tak můžeme klidně začít. Tak, jestli byste mi na začátek jenom nějak stručně neřekl, proč jste vlastně začal vysílat tu svoji televizi, jak jste se k tomu dostal? To by bylo možná na delší povídání, ale já to zkusím teda říct stručně. Začínal jsem regionální televizí, kde jsem dělal záběry různých společenských akcí a tak dále. No a tam jsem se hodně setkával s lidmi, kteří občas prohodili nějaké to slovo, co se kde děje ve světě. A zjistil jsem tedy, že nemají třeba úplně ty přesné informace, že jsou závislí třeba na určitém jednom nebo dvou zdrojích, kdežto oni sami třeba potvrdili, ale my jsme na internetu četli, že to bylo takhle nebo takhle. A tak jsem se tím začal zabývat a skutečně jsem přišel na to, že když se to porovnalo ty zprávy, které třeba šířila mainstreamová média a to, co třeba se vůbec nedostalo do médií, ale bylo to třeba jenom na YouTube nebo někde na Facebooku, tak jsem měl možnost tady porovnat, že tady doopravdy něco nehraje, že tady jsou nějaké informace, které se nedostanou běžně ven. A začal jsem tedy je pouštět ven já, jo, ty informace. No a mělo to celkem jako úspěch, lidi za to byli vděční a měli vlastně možnost si sami udělat obraz. Já jsem, to bych rád podotkl, já jsem nikdy se nesnažil lidi nutit k tomu, aby si mysleli, že já jim říkám, že tohle je pravda, protože to říkám já. Jo, ale nutil jsem je k tomu, aby si sami udělali svůj obrázek. Čili tady máte, jak to zveřejnil. Tenhle server, tady máte možnost, jak to zveřejnit tento server, a teď si to porovnávejte. My šlo vždycky o to, aby k tomu lidi došli sami. Protože není dobré říkat lidem, my máme pravdu, tamten lže, to je špatný. Ale když řeknu lidem, tenhle to říká takhle, ten to říká takhle, tak diváku nebo posluchači, pak na rádiu Ubuntu, pak jsem dělal to rádiu Ubuntu, běž a porovnej to. A často jsem používal právě Budhův výraz, kdy Buddha svým posluchačům vždy kladl na srdce, když říkal, nevěřte všemu jenom proto, že jsem to řekl já, Buddha, ale běžte a ověřte si to. Já vám, paní pánovi, tady upravím, že jste tam uřízli, tak já vám to prošířím. Jo, děkuji. Víš, ono je to jenom záznam pro nás, jako jo. Asi, jo, to ještě je klasika, no. Očroubovat, přičroubovat. Tak jo, děkuji. Tak já jsem teda původně ještě chtěla to směřovat jinak, ale tak se k tomu dostaneme později. Ale vy jste vlastně sám začal mluvit o tom ověřování těch informací. Já teda, co jsem viděla, neviděla jsem samozřejmě všechny díly toho vašeho vysílání, tak to jakoby spočívalo v tom, že vy tam vždycky přečtete článek z nějakého serveru. No. Nenarazila jsem tedy na to, že byste lidem říkal, ověřte si to nebo zjišťujte si, jestli je to pravda. To ne. Ale nicméně, jak vy si ale ověřujete, že zrovna z toho serveru, ze kterého vy čerpáte, jsou ty informace pravdivé? No právě tak, jak jsem to před chvilkou zdůraznil, jo? Že se podívám i, jak to prezentuje někdo jiný. Jo? Takže pak se může stát, že třeba mainstreamová média třeba zveřejní záznam nebo krátkou zprávu o nějaké někde demonstraci, řeknou, že tam třeba byli příznivci té a té strany nebo toho a toho mluvčího a že se tam sešlo pár set těchto příznivců. No a já potom třeba od diváků, kteří tam přímo byli na místě, natočili si to na mobil, dostanu jiné záběry, kde nebylo pár set, ale třeba 3000. A nebyli to pouze příznivci nějakého člověka nebo nějaké strany, ale byli to prostě občané, které to zajímalo. A už tady vidíte ten rozpor. Čili už se dá říct, že vlastně tím dezinformátorem se vlastně v tu chvíli stal ten mainstream, ten server, který to zveřejnil, že to byli pouze příznivci někoho a že jich tam bylo pár set. A
to je přesně ono, to je přesně to. A teď, teď takhle jsem to předložil třeba tomu divákovi a ten divák vlastně si může sám udělat potom obrázek. No. My vlastně, co jsem se dívala, tak jak, dívala jsem se třeba na to, jaké servery tam tedy citujete, z jakých čerpáte. Byly to docela teda servery, o kterých se skutečně jakoby píše, že jsou to dezinformační servery, jako třeba Sputnik, ty slovenský, teď nevím, Hlavné zprávy SK, Pravý prostor, i Parlamentní listy jsou zařazovány mezi dezinformační weby. Proto jsem se i ptala, jestli si to pak někde ověřujete, protože co když je to obráceně, co když ta pravda není právě na těchto webech, ale je v těch, jak vy říkáte, mainstreamových médiích? No, tady jde hlavně o to, kdo tyto servery označuje za dezinformační. Jo, kdo má, jak si bych řekl, právo nebo možnost rozhodnout, říct, to je dezinformátor a teleta říká pravdu. To je přesně to, o čem jsem před chvilkou hovořil. To by měli mít šanci, žijeme v demokracii, že jo, a demokracie by měla umožnit všem lidem říct svobodně svůj názor. Jo. Ale já nemůžu přece označit někoho za dezinformátora jenom proto, že má jiný názor na věc, anebo že tu informaci přinesl jiným způsobem. Jo. Že někdo ji tam dal vystříženou, upravenou a někdo to tam dal třeba celý. Jsou reportáže z akcí, které jsou třeba hodinu, to tam někdo natáčí, včetně toho, jak s tím takhle různě švenkuje po stromech a dává si něco do kapsy, prostě to nestříhají ty lidi. Čili už to je pro mě důvěryhodný, protože vím, že ten člověk do toho nezasahoval. A natočil to tak, jak to natočil, tak tam byl. Jo. Takže já bych jako zase nerad hovořil tady v tom, že tento server je dezinformační, tento není, protože to si myslím, že bychom měli nechat právě na těch lidech. Oni sami poznají, co je dezinformace a co ne. Pokud budou používat běžný klasický selský rozum, jo? Ale nemusí jim to přece někdo diktovat. No, ono se to, dá to není demokracie potom. Ono se to dá spíš ověřit, že, jo? Že prostě tu zprávu, která je na tom dezinformačním webu, třeba si právě snažíte si ověřit z více rozdrojů. A často se stává, že ta zpráva skutečně není třeba pravdivá. Ale nicméně chci se vás zeptat na to, o vás už vlastně se psalo v médiích, bavili jsme se spolu o tom, psali o vás, že vy šíříte dezinformace, že jste dezinformátor, tak co říkáte na, to, na tuto kritiku? No, kdybych to měl říct upřímně, tak já jsem se kvůli těm článkům, které vyšly na tom aktuálně.cz, pak to přebral Blesk.cz a dokonce i vaše Česká televize pak to použila, myslím, že v Událostech, tak já jsem se tomu nějak nebránil. Mě to dokonce upřímně řečeno i pomohlo, protože spoustu lidí potom v komentářích psalo, je, to jsme ani nevěděli, že taková televize existuje, děkujeme, budeme se na ní dívat. Jo. A vracíme se zpátky k té otázce, že mě někdo označil za dezinformátora, ale musel by mít přece důvod k tomu. A my jsme konkrétně v tom článku pana Prchala jsme konkrétně narazili právě třeba na ten útok sarinem v Sýrii. A dnes všichni dobře víme, že to způsobili takzvané modré přilby, že to natočili, dokonce tam jsou tedy vidět. Česká televize dokonce si pozvala kvůli tomu do Událostí nějakého specialistu na chemii, nevím jméno, nepamatuji si, ale díval jsem se na to, který to tam skutečně vyvrátil. Že útok sarinem vypadá úplně jiným způsobem, jo, a ta chemie, který tomu rozumí. Čili není možné, aby tam někdo chodil bez rukavic, bez roušky, to nejde prostě. Jo, čili je možno maximálně mohlo dojít na útok chlorem, jo? To by odpovědala ta pěra ús a tak dále, to by mohl být chlor. A my jsme to takhle i teda prezentovali na té naší české nezávislé televizi a lidé opět měli možnost porovnat. Čili my jsme lidem ukázali, ano, byla to jen fake news, který si vyrobila ta skupina modrých přilep, nakonec potom za to byli docela kritizovaní na ostatních médiích v zahraničí, co se mi tady dostal do ruky. Ale neviděl jsem nikdy na našem mainstreamu, že by se tomu vrátili a řekli, no vidíte to, tam se našla nějaká skupina, vydávala se za modré přilby a udělali kole fake news. Nebyla to pravda. Nikdo to tam, prostě se k tomu už nikdo nevrátil. No. Můžeme se zastavit spíš u toho druhého, u té druhé věci, kterou právě i kritizovali v těch článcích, a to je to písmeno ř, protože nám jde i o tu Evropskou unii, to se týkalo Evropské unii. Já jsem se na to video dívala a vy tam skutečně vlastně čtete ten článek celý.
kde se úplně normálně prostě mluví o tom, že bude zrušeno písmeno ř. Tak tohle to není dezinformace? Tohle dezinformace je, ale není to dezinformace námi jako záměrně šířena, aby lidé uvěřili, že tohle Evropská komise schválila. To nakonec v závěru té zprávy jsem já podotkl svými slovy, že přečetl jsem celou, pak jsem k tomu dal svůj kratější komentář. Ale vy v tom komentáři na konci jste říkal nejdříve, ano, tahle ta zpráva by snad, doufám, se měla spíš vysílat na apríla, ale zároveň jste tam pak dodal, že ale choré mozky v Evropě, teď nevím úplně přesně tu vaši citaci v Evropské komisi, že by tohodle toho byli schopní, takže to, ne, to mi nepřijde úplně jakoby vyvrácení té zprávy, když předtím čtvrt hodiny čtete o tom, že to je prostě pravda. Je to, byla to ukázka, záměr, byla to ukázka toho, čeho by mohla být Evropská komise po zkušenostech, co už nám různě nařizovala, zakazovala, čeho by mohla být schopna. Čili bylo to nadnešené. Možná řeknu, že jsem asi měl ten komentář svůj udělat trošku delší, aby lidi pochopili, že to fakt byl záměr ukázat. Já jsem tam řekl přímo slovo bejkárny. Jo, jaké bejkárny dokáže Evropská komise vymýšlet. Komentář byl stručný. Moji diváci na to reagovali správně. Nikdo neměl žádný námitky, že by řekl, vyšíříte zprávy, které nejsou pravdivé. Naopak to velice rychle pochopili. Ale bohužel majstrová média se to jakoby chytla a řekli si, a tady máme zámku, je to šířitel dezinformací. Takže nepochopili vůbec nic, bohužel. Jo. Já jsem včera ještě narazila na jednu věc. Hmm. Je to, myslím, že to bylo vysílání z 5. prosince. Vy jste tam vlastně citoval... To byl 5. leden možná. Jo, pardon, 5. prosince. To bylo ještě v prosinci, jakoby před Vánoci. Vy jste tam vlastně citoval z rozhovoru s ekonomkou Markétou Šichtařovou. Mm. Měl jste tam titulek Sobotka k nám pozval imigranty, jestli si vzpomínáte. A bylo to o tom, o té dohodě, o tom evropském sociálním pilíři. Teď se vás chci zeptat právě kvůli tomu ověřování těch informací, protože vy jste to tam prostě jakoby četl, že sice jste citoval tu ekonomku, ale že prostě Sobotka k nám pozval imigranty, protože vlastně na základě téhleté dohody budou mít tu možnost tady pobírat stejné sociální dávky jako v celé EU. Ověřoval jste si tu informaci nějak? Veřejně se docela projednává a vím, že o tom psali i některé servery, které pokládám za mainstreamové, a nevím, třeba Novinky.cz, iDnes.cz, tak ty se tímhle tím článkem také zabývají, nebo ne přímo článkem, ale touto otázkou také zabývají. Jo, že to není správné, tuším, že i snad i přímo prezident Zeman se o tom také zmínil, že není správné, aby jsme my dávali migrantům stejné sociální dávky, jako mají třeba západní Němci, protože ty jsou úplně na jiné ekonomické úrovni, než třeba Česká republika, takže to nelze. To by jsme skutečně na tom byli hodně špatně, že jo. Učili, když porovnáte platy, že jo, jaký mají v Německu, jaký jsou u nás. To je prostě nepoměr. Kdyby to bylo poměru k tomu DPH, že jo, tomu té republiky nebo té oblasti, tak třeba řeknu, ano, to by mohlo být spravedlivý, ale takhle to prostě nejde řešit. A teď vám něco řeknu, já jsem se do toho dokumentu dívala, jsem si to zjišťovala ještě na Ministerstvu práce a sociálních věcí, ale především jsem ten dokument četla, on je na stránkách Evropské unie, je tedy v angličtině, ale je i třeba pan europoslanec Niedermayer ho má vlastně zhruba přeložený jakoby v češtině, ne úplně celý, nebo je to takové jako shrnutí. Takže se na to třeba můžete podívat. Tam slovo imigrant se vůbec nevyskytuje. Ani tam není žádná částka, nebo není tam nic o tom, že by imigranti měli pobírat v celé EU stejné sociální dávky. Toho se to prostě vůbec netýká. Co na to říkáte? No, jsou dokumenty. Já jsem si včera taky projížděl nějaké dokumenty Evropské komise, třeba jakou má úlohu a co by všechno, co vlastně všechno může, že jo, jaký je vlastně její poslání. A když se potom podívám na to, co doopravdy komise schvaluje nebo co navrhuje, tak to neodpovídá tomu dokumentu, který je třeba zveřejněný. Jo.
Takže vy nevěříte pravosti těch dokumentů, které Evropská unie zveřejňuje? Vždycky ten dokument je zveřejněn v takové podobě, aby to bylo pro občana přijatelné, aby se tomu nebránil. To je úplně normální, to se dělalo i za minulé režimu. Či neřekne se tam všechno, ale skutečně potom ta komise třeba jedná úplně jinak. No, někdo by mohl říct si třeba, že tam máme taky v té komisi našeho zástupce, že jo, jeden stát, jeden komisař a tak dále. Ale ten jeden náš zástupce asi těžko ovlivní třeba tu většinu těch ostatně, když těch tam je 27, teď bez Velké Británie, že jo. Takže když jich 20 bude pro, tak ten jeden náš třeba české nebo polské, když bude proti, stejně nic nezmůžou. Takže ta Evropská komise to stejně schválí. Jo, takže já bych jako na tyhle ty dokumenty moc jako za ruku do bohně za ně moc nedával. Nemám důvěru k těm oficiálním dokumentům. Takže spíš věříte tomu, věřím, co napíšou nějaká média, než oficiálním dokumentům? Ne, věřím tomu, co vidím kolem sebe. A když vidím, že ty věci se dějou, tak se dějou. Byť se někde píše, že to komise třeba dělat nemůže. A tohle se neděje, ne? Jako, že by imigranti tady brali stejně jako v Německu sociální dávky. No, zaplať pambu, co já vím, tak zatím ne, že jo? Protože zatím, i když na sobotkovou vládu třeba lidi hodně nadávali, tak nicméně tam stále byli ještě pár lidí, kteří se snažili tohle z toho ubránit, jo? Prostě vzdorovat tomuto nařízení. A teď si myslím, že Babišova vláda, že možná taky bude si zatím stát, že nebude chtít prostě ten nepoměr řešit, protože víme, že pan Babiš je podnikatel a tomu jde hlavně o zisky, že jo? Takže určitě nebude chtít být tratnej. Jo? Takže to je mi jasný. Jo? Ale tolik vlastně já nevím, co bych to byl dalšímu řeknout. Jak už tomu dokumentu se vám řekl, že nemám důvěru v takovéhle oficiální dokumenty. Já bych se teda možná trošku vrátila na začátek, nebo ono to souvisí se vším. Vy tam často to téma Evropské unie vlastně jste v těch zprávách měl a bylo to vlastně většinou, nebo to, co jsem viděla, vlastně v negativním jako světle. Takže z toho předpokládám, že asi nejste úplně zastánce Evropské unie. Tak jenom jestli třeba i toto, zrovna jako by to téma Evropské unie, byl i třeba důvod, proč jste se rozhodl ty zprávy vysílat, protože co jsem se koukala, tak hodně jste se na to zaměřoval. A co vám třeba vadí jakoby na Evropské unii? Tak vy jste už říkal, že nevěříte těm dokumentům. Pravdu máte, že jsem zveřejňoval informace, které v podstatě byly prezentovány názory jiných autorů. Jo. Zatím jsem se do toho osobně já ještě nevložil, maximálně nějakou malou třeba poznámkou. A já vám teď řeknu, proč jsem tyto zprávy zveřejňoval, nebo proč jsem byl podpůrcem toho, aby zveřejňoval ty zprávy, které Evropskou unii nějakým způsobem odkrývají, že to není pro nás dobré. Já jsem si tady pro vás připravil, my jsme spolu hovořili telefonicky, právě takovou poznámku, kde jsem říkal, že už Jiří z Poděbrad měl takovouto snahu, nevím, jestli o tom víte, měl takového vynikajícího poradce humanistu, jmenoval se nějaký Antonio Marini z Grenoblu. A ten právě Jiří z Poděbrad už v roce 1462 inspiroval k vytvoření projektu Všeobecné mírové organizace. Byla taková smlouva o nastolení míru v celém křesťanstvu, týkalo se to té Evropy. A tam šlo o to, aby se všichni snažili o upevnění trvalého míru a principu národní svrchovanosti států, zásady nevměšování se a neřešení sporů před nějakým mezinárodním tribunálem, tehdy to bylo nějaké obecné konzorcium. Evropa se měla sjednotit v boji proti Turku, nejzarputilejším nepřátelům jména křesťanů a vyhnat je z bývalých křesťanských zemí. Teď je teda uvedený, kdo všechno, tedy ty spolky, že tam byly, že tam byla Galie, Germánie, Itálie, Hispánie a tak dále. A vůdčí vlastně státem měla být Francie v té době. Pokud by Evropská unie skutečně fungovala na tomto principu, tak budu jejím velkým zastáncem. Pokud by zachovávala národní svrchovanost státu, nevměšovala se do toho, co v tom státě si ta vláda nebo ten parlament schválí, co, jak si to chtějí dělat,
zachovala tu svrchovanost, neřešila by nějaké spory mezi těmi státy a tím vedením té Unie před nějakým soudním tribunálem, tak jako to teď vidíme třeba, že Česko i Polsko a dokonce i Maďarsko mají být na ně podána žaloba, jo, kvůli tomu nepřijímání těch uprchlíků, tak pak pro takovou Evropu bych byl určitě. Ale pro Evropu, která se chová podobně asi jako Sovětský svaz, čili bude diktovat jiným státům, co smějí a co nesmějí, to není Unie potom, to není svoboda. Nehledě tomu, že víme dobře, že pan Schulz by nejradši založil Spojené státy evropské. Takže ta národní identita by vlastně úplně šla pryč. No? Už bychom nebyli Česká republika, ale byli jsme nějakou spolkovou zemí nějaké evropských Spojených států. Jo? A tohle to byl i ten důvod, proč jste... A to je důvod prostě, protože ta myšlenka původní mohla být dobrá, jo? Pokud by se zachovala takhle, tak jak to skutečně Jiří Spoděbrat plánoval s tím svým Antonem Mariným, který mu v tom radil, že to byl humanista, aby skutečně ty národy si zachovaly tu svou suverenitu a aby to byla jakási pouze spolupráce mezi nimi, pomáhat si navzájem, chránit si svoje hranice vnější. Tady jsou zmíněny ty Turci, protože víme, že s těmi jaksi jsou problémy mnoho staletí, usilovali o Evropu. Tak pokud by Evropská unie takto jednala, tak budu jejím skutečným zastáncem, velkým zastáncem, protože je to veliká výhoda, že nemusíme na hranici vytahovat pás a nechat si prošacovávat auto, můžeme volně cestovat. Paráda, my třeba jezdíme na nákupy do Německa, pak to tady máme kousek, že jo, mají tam to zboží kvalitnější než u nás, bohužel teda. Nebo bohu dík v tomto případě. Takže pro takovou Unii jsem, určitě. Ale tak, jak se Unie momentálně teď chová, s tím nesouhlasím. A takovou Unii nemíním podporovat. A vím, že jako vystoupení z této Unie by byl pro nás veliký problém. A proto i jste vysílal tedy proti... Proto jsem zveřejňoval ty články, protože v podstatě v těch komentářích nebo v těch názorech těch autorů se to takhle vyskytuje. Ty tam právě toto kritizují. Jo? Čili já jsem si to nedovolil říkat svými slovy, abych se pod ten článek já podepsal, protože by to mohli brát, jakože já se lidi snažím ovlivňovat. Tak si přečtěte, co o tom píše. Tenhle ten pán, tenhle ta paní, tenhle advokát, tenhle ten politik, co o tom říká. A teď si lidi udělají ten obrázek. Ty lidi pak přijdou z práce domů a rozumíme se, jako, no, to je pravda, oni nám vlastně tohle nesmíme, tamto nesmíme, no to naopak musíme. Proč bychom měli my tady přijímat migranty, kteří jsou ekonomičtí? Oni neutíkají před nádou bídou, před nějakým pronásledováním. Z jakého důvodu? Teď my máme sami svých problémů dost. A jestli oni mají tam někde v té Africe problémy, že nemají rozvinutý průmysl, zemědělství, školství, tak pojďme a pomůžme jim tam. To jsme dělali i za minulého režimu. Ten to taky dělal. Jo, pomáhlo se Líby, pomáhlo se do Jižní Africe, poslali jsme tam lékaře, učitele, techniky, stavili se tam pro ně továrny. To je u mě pomoc, protože tím pomůžeme jim. Jo, zvýšíme jejich IQ, budou studovanější, budou zručnější, budou mít ovládat různá řemesla, ale tím, že sem vememe, oni také na tam ruku dej a my dáme, to není pomoc. Tím ublížíme sami sobě. A tohle bohužel Evropská unie podporuje. Proto s tím nemůžu souhlasit. Tak já myslím, že asi stačí. Stačí? Jo, vidíte, tak jsme to zvládli úplně. No, ani jsme se nepoprali, nepohádali. No, a nějak navazujete. Ještě nám zbylo možná nějaký místo. No. Ale tak já nevím, ještě možná nějaký závěr. No, ale máš tam i nějaký, jako, můžu vám to říct něco upřímně. No. Tak mohli byste tam ještě sednout a udělám jenom takový prostředí, jako ne, nějaký prostředí. No. Ten Oldřich Šálek. Ondra Šálek, když no. jsme začínali s dokumentem, tak mi kladl taky takovéto otázky, tak bylo mnohem jedovatější a nepříjemnější. Až bylo nepříjemné, ale postupem času, protože tady byly měsíc a půl, jo, postupem času do toho začal přicházet a pak už o sobě si říkal, no já jsem ten bejvalej sluníčkář. Já ho teda vůbec neznám, ale tak jo. To je nějaký mladý klub, že jo? Jo, mladý klub. Já jsem vlastně jenom viděla, já jsem si to ani snad nepouštěla, jenom jsem na YouTube zahlídla nějaký video, kde byl i on jako s námi. On natočil, myslím, Republika Jágr. Republika, no, jak to ten člověk založil v tom, ty
republika. Někde, jo, jak tam má nějaký to území, no, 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 no. Tak tam natáčel, no, pak s tím Jaglem, ale ten jsem to dneška neviděl, má jenom upoutávku. A tak jsem se ho minule ptal, tak ještě říkal, že snad není hotový. Ale má tam nějaký mini dokumenty. Ale nějaký dva dokumenty tam má, myslím, že byl dokonce někde v té Africe, v té Keni. Nebo to je docela a on točí ten dokument jenom vyloženě jako o vás prostě. No, on původně chtěl o české nezávislé televizi, že jo, jenom, takže měl takový ty pichlavý otázky, někam mě nahnat do kouta, že jo. A potom, když se tady chodil po bytě a poznal manželku a tady Péťu a tohle a toho našeho kusu a začal tady žít, tak prostě už to trošku změnil a říká, ne, já natočím dokument o vás. Jo, tak to takže i o životě, takže třeba natáčel, jak dovolí v travlárně, jak tam dělám, vyrábíte nábytek, že jo. Vyrábíte nábytek? No, to tak obejvá to třeba všechno i v kuchyni ode mě. Já jsem koukala v kuchyni ta lavice, že no, jo? No, protože můj manžel taky má takovýhle koníček, no. Takže jsem si toho všimla, jakože no. Taky vyrábí, taky je furt zavřený. Pak jsme vzali i dolů do sklepa, kde jsme měli takovou jako střelnici, pak jsme sklepy docela dlouhé, tak si tam i zastříleli, že jo? A prostě najednou jsme se tak nějak zžili, zkamarádili, že jo? Že jsme si tykali všechno. A začala měnit názor postupně. Hmm. Taky to na mě zkoušelo, když jsme říkali, že... Já jako takhle, no. Musím říct, že opravdu, že mě teď teda překvapil jako váš názor, že ty oficiální dokumenty, že jim nevěříte. No. Jo, máš ale... zkušenosti takhle, bohužel. Jo. No. Víte, no. Takhle, já vás ještě přeruším. Já, že jsem trošku starší člověk než vy, a zažil jsem i ten minulý režim, kdy jsem taky nebyl sticha, dvakrát mě vyslychal o STB, že nikdy na mě neměli. Nikdy mě nemohli obvinit z ničeho, či jsem nebyl souzený, nebyl jsem obviněný. Vždycky odešli, jak se říká, se skopeno bradou, protože zjistili, že nemůžou. Že to říkám celé upřímně. Jo. Takže já můžu porovnat. Tak vím, že tenkrát ten systém měl skutečně zájem na to říkat lidem to, co se lidem bude líbit, a ostatní se jim něče neřekne, a budeme si to potichoučku dělat. Oni se na to lidi zvyknou. A ono ale funguje i v tomto režimu. A vím, že to asi s tím, asi my nic neuděláme stejně, jo. Neřeknou nám úplně pravdu. No jo, no ale bohužel. Zase. Já jsem si to čet, dneska myslím, že to konce to mám tady, že to je tady odevřený, euroskop.cz, co třeba ta komise, jaký má vlastně úkol, jo. Když jsem to čet, tak jsem se musel pousmávat a říkám, tak to by nám nemohli tady mluvit do narovnání okůrek a takové různé věci vůbec. A o ty migraci by vůbec nemohli udělat. To tady vůbec není v těch bodech, to složení Evropské komise. No, Evropská komise o těch kvótách nerozhodovala, ta to jenom pak jakoby nařídila, to rozhodovala. No ale Evropská komise je v podstatě něco jako parlament. Evropská vláda, že jo? Evropská komise, jo? To je něco jako Evropská vláda. No, ale jakoby nebyla ta, co to schvalovala. Jasně. Jí se předloží nějaký návrh a ta komise pak to buď to schválí nebo neschválí, anebo i sama něco navrhne, že jo, ta komise, jo? Pak je tam ještě Rada Evropy a tak dále, že jo, parlament, ani nebudeme se většinou o něm zmiňovat. Když vidím pár těch záběrů z jednání Evropského parlamentu, vidím tam těch prázdných lavic a pár, co jich tam takhle sedí, těch je to poslanců, jak se musím smažit. No, ale to jsou podle mě nějaký ty evropské interpelace. Říkám, co vy můžou schválit. To je ani u nás, ale když jsou něčem masové, tak to je pravda, že jsou i záběry, kde jsou tam všichni obsazený, že je to tam plný, jo. To máš asi pravdu. A nebo i, já nevím, jestli jste viděl ty záběry, nějaká to byla televize německá, nebo jaká chtěla nachytat, tak si chodili pro peníze, jo. No. Se ráno šli podepsat, a zase zmizeli, jo. To byla taková německá 168. No. No a takhle, jo, máte, to je pravda, takhle máte pracovat na 168. No jo, tak to mi taky pracuje. No i to pracuje. No. Já se pak třeba potom i kvá přidám, a budu vám ještě sám pěknou pomáhat. A řeknu se, ty jsou dobrý. Dobrý večer. Tak nám prý v Bruselu chtěli zakázat písmeno ř. Pravda to sice není, ale mohla být. A jaká další hrůza se na nás z Evropské unie valí? Zřejmě nejcitovanějším slovem tohoto týdne je referendum. Na jeho zavedení se už domlouvají 4 strany. ANO, Piráti, SPD a komunisti. No a poslední dvě jmenované partaje navrhují, aby Češi mohli v referendu hlasovat i o zahraničně politických otázkách. Například o vystoupení z Evropské unie. Oslovení ekonomové, takzvaný Czechzit, označují za ekonomickou sebevraždu.
politici, kteří si CzechZid přejí, tvrdí, že se nic nestane. Kdo neříká pravdu? Téma pro Kristýnu Cirokovou a Jana Nováka. Mám tady další, jak bych to řekl, český bejkárnu nebo nějakou debilitu, která byla opět tedy splozena chorými mozky v těch různých komisích Evropské unie. Evropská unie totiž chce zrušit písmeno Ř. Důchodce Petr Černý z Děčínska vysílá už 7 let na internetu svoje vlastní zprávy. Provoz ukončil letos v lednu. Média ho označují za dezinformátora. Ve svém studiu totiž předčítal lidem články převzaté většinou z dezinformačních webů. Do světa vyslal i zprávu o zrušení písmene Ř. Dnes tvrdí, že to byla nadsázka. Byla to ukázka, záměr, byla to ukázka toho, čeho by mohla být Evropská komise po zkušenostech, co už nám různě nařizovala, zakazovala, čeho by mohla být schopna. Čili bylo to nadnešené. Zpráva, která zní absurdně. Někteří ji tehdy přesto uvěřili. Například senátor Jaroslav Doubrava ji šířil na Facebooku. Tak už nám berou i mateřský jazyk a my si to necháme líbit? Čeká češtinu revoluce? EU chce zrušit písmeno Ř, prý kvůli zjednodušení. Teď tvrdí, že to byl jen žert. Popírá dokonce i to, že se tehdy přiznal, jak naletěl. Zprávu jsem převzal ze serveru, který jsem do té doby považoval za seriózní. Mrzí mě, že jsem naběhl na takovou informaci. Znáte noviny, znáte ty důvody nebo ty snahy o senzaci, ale to jsem samozřejmě nemohl myslet vážně. Možná, jestli jsem takovouhle něco řekl, tak jsem to ani tohle určitě nemyslel vážně. Já to opravdu jsem to dával jako ukázku žertíku. Teď vám ukážeme, jakou rychlostí se taková dezinformace dokáže šířit. Loni 1. prosince kritizovala ekonomka Markéta Šechtařová končícího premiéra Bohuslava Sobotku za podpis takzvaného Evropského pilíře sociálních práv. Vydedukovala z něj, že migrantům zajistí vysoké sociální dávky a že premiér Sobotka je k nám tímto pozval. Imigrant nalákaný německou štědrou politikou do Evropy, chycený v Itálii na základě její lajdácké ochrany hranic a přerozdělený na základě kvót do České republiky, má v konečném důsledku začínajícím podpisem Bohuslava Sobotky dostat stejnou sociální dávku, jakou by dostal v Německu. Toto video je z 5. prosince. Bohuslav Sobotka jako premiér na odchodu svým podpisem Evropského pilíře sociálních práv k nám tedy v podstatě imigranty pozval. A toto je zvukový záznam z Promédia uzavřeného sjezdu hnutí SPD z 9. prosince. Hlas poslance Jiřího Kobzy. Jedná se o přípravu smlouvy, která má harmonizovat sociální standardy po celé Evropské unii. Přičem samozřejmě standardy se netýkají našich lidí, se týkají migrantů. Takové migranti skutečně dostali těch 950 eur všude v Evropě. Takže když pominu fakt, že to je plivnutí do tváře všem našim důchodcům, tak je to obrovská finanční zátěž, která pro nás s tím vznikne. A jaká je pravda? Tak za prvé, Evropský pilíř sociálních práv není vůbec závazným dokumentem. Definuje jen 20 cílů v oblasti zaměstnanosti a sociální politiky. Za druhé, vůbec se v něm nemluví o tom, že by migranti měli ve státech Evropské unie dostávat stejně vysoké sociální dávky. A za třetí, nikde neuvádí žádnou konkrétní částku. Žádná ze zásad nehovoří o podmínkách a výši udělených dávek ze systému sociální ochrany členských států. Ani slovo o migrantech, ani slovo o nějaké částce, ani slovo o zdroji, který to má financovat, a už vůbec ne o tom, že by migranti touto cestou měli zadlužovat členské státy. To je vymyšlenina od A do Z. Neobsahuje žádná čísla, žádné konkrétní postupy, žádné konkrétní jakoby cíle. To, co tady tvrdí pan Kobza a vyloženě tam používá nějaké částky, to je jakoby čistý výmysl. Otázku členství České republiky v EU trvale zvedají zejména prorusky píšící servery. Takto například Sputnik News citoval loni v červnu ex-prezidenta Václava Klause. Nastal čas začít připravovat odchod naší země z Evropské unie. Je to jediná cesta, jak náš stát, který jsme zdědili od našich předků a který máme povinnost
jako svébytnou entitu předat budoucím generacím, udržet a zachránit. Stejný názor dlouhodobě zastává i jeho syn Václav Klaus mladší, poslanec za ODS. Ten i odhadl, kolik by nás takový odchod stál. Nevidím jinou cestu, než vypadnout z Evropské unie a tvrdě kontrolovat vlastní hranice. I za cenu, že o třetinu schudneme. Do Česka z EU přetekl od roku 2004 na dotacích zatím 1 bilion 211 miliard korun. Náš stát Unii odvedl 515 miliard a 800 milionů korun. Čistý příjem pro Česko tedy byl bezmála 700 miliard. Schudli bychom vystoupením z EU o třetinu, jak uvedl poslanec Klaus mladší? Jak se na takzvaný Czechzit dívat třetí peněz? Rozhodnutí odejít z Evropské unie by byl nesmyslný, nelogický krok. V podstatě by se to dalo přirovnat k dobrovolné amputaci jedné končetiny. Byli bychom zkrátka zhruba o polovinu chudší. Je to v podstatě jako kdybychom se střelili do vlastní nohy a ještě přitom měli vítězoslavný úsměv. Velká Británie si odchod z EU odhlasovala v referendu v červnu 2016. Podle vládní analýzy ze začátku roku zaviní Brexit v příštích 15 letech pokles růstu ekonomiky o 2 až 8 %. Ve čtvrtek jednal s premiérkou Terezou Mayovou japonský velvyslanec v Londýně. Oznámil jí, že zemi kvůli Brexitu možná opustí japonští investoři. If there is no profitability of continuing operation in UK, not Japanese only, no private company can continue operation. So it's as simple as that. And this is all high stakes that I think all of us need to keep in mind. Japonci jsou v Česku mezi zahraničními investory hned po Němcích na druhém místě. Investovali tu nejméně 123 miliard korun. Zaměstnávají 47 tisíc lidí. Podobný japonský scénář v případě tzv. Czechzitu nastínil tento týden i Český svaz průmyslu a dopravy. Už je to tady. Šlo to rychleji, než jsem čekal. Japonští investoři požádali o schůzku kvůli Czechzitu. Co byste dělali, kdybychom odešli z EU? Odešli bychom z ČR. Možný odchod České republiky z Evropské unie. Musím říct, že si nedokáží představit něco, co by více mohlo znejistit investory a to jak zahraniční, tak domácí. Zástupce japonské společnosti Elematek Ondřej Votruba dodává, ještě nedávno o Czechzitu japonští biznismeni jen vtipkovali, teď už to prý bude jinak. Pokud se o tom takto mluví, na nejvyšší úrovni politické, tak si myslím, že už tam nebudou úsměvy, možná tam bude strach. Kuriozní je, kdo strach mezi japonskými obchodníky vyvolává. Je to především jejich krajan, předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Jsme jediná významnější politická síla, která se hlásí k odchodu z Evropské unie na základě vůle občanů vyjádřené v referendu. Právě zástupci SPD hovoří o tom, že nám členství v EU nic nepřináší. Říkají ale svým voličům o odchodu z EU pravdu. O Unii se často vyjadřuje poslanec Jiří Kobza. Když to shrnu, máme bídu, která ještě na dluh. Takže je jasné, že členství v Evropské unii nám v podstatě nic dobrého nepřineslo. Hodně toho odneslo. A my musíme udělat všechno pro to, abychom umožnili České republice zase se postavit na zadní nohy. Ona bída v interpretaci pana poslance Kobzy vypadá reálně tak, že když jsme vstupovali do Evropské unie v roce 2004, tak průměrná mzda v eurech byla zhruba 540 euro měsíčně. V současné době na konci roku 2017, což jsou poslední čísla, činí naše průměrná mzda zhruba 1120 euro měsíčně. Stojí za zmínku srovnání, které jsme si udělali, o vývoji od roku 2004 do roku 2017, kdy jsme zjistili, že většina makroekonomických údajů se víceméně nezměnila s ohledem na sezónní výkyvy maximálně. Co se týče životní úrovně obyvatel, tak průměrný plat měřeno v kupní paritě je taky zhruba stejný. To není pravda. Podle údajů, které jsou staré 3 roky, tak průměrný plat vzrostl právě v paritě kupní síly o víc než 50% v porovnání s rokem vstupu Česka do Evropské unie. My v SPD se neptáme, co s námi bude, když opustíme Evropskou unii. Co by bylo? Asi to, co před rokem 2002, ale co z nás zbude, když v ní zůstaneme?
Vystoupení z Evropské unie není návratem do roku 2002, není stejný návrat, nelze dvakrát stoupit do stejné řeky a to tady platí podle mého názoru naprosto, naprosto zásadně. Já se obávám, aby nás to vystoupení z Evropské unie nedovedlo někam spíše do roku 1987. Budeme moci sami řídit export, máme poměrně jasnou představu. Řídit export, to je asi něco podobného jako řídit zeměkouli. Nevím, jak si to dokáže představit, ale v export si řídí firmy sami. Sami si hledají obchodní partnery, sami si domlouvají obchodní smlouvy, takže řízení exportu je možná nějaký myšlenkový návrat k centrálně plánované ekonomice socialismu, ale v tržní ekonomice se export řídit v uvozovkách nedá. V současné době je to zcela na nás, jak budeme exportně úspěšní a exportně úspěšní jsme. A jsme především exportní úspěšní do zemí Evropské unie. A jestliže vystoupíme z Evropské unie, tak tam rozhodně tak exportní úspěšní nebudeme. Skoro 84% českého zboží míří do EU. Je bez cla. Vystoupením z unie bychom o tuto výhodu pravděpodobně přišli. Přesný scénář se podle ekonomů nedá odhadnout. Místopředseda hnutí SPD Radim Fiala ale tvrdí, že dopady zná. Co se týče toho zatížení clem, tak při vystoupení z Evropské unie to clo by bylo kolem 3%. Je to podle mého názoru zanedbatelná věc. Nevím, kde bere zrovna tu hodnotu 3%, to si myslím, že je hausnumero absolutně vycucané z prstů, protože nemůžeme vůbec vědět, jak by se k Czechzitu stavěl Brusel. Pokud někdo říká, že 3% jsou v pořádku, tak mohu říci, že 3% v pořádku nejsou. V té tvrdé konkurenci na mezinárodních trzích jakékoliv navýšení ceny je skutečně faktorem, který velmi významně v negativním slova smyslu ovlivňuje konkurenceschopnost jakéhokoliv výrobce. Dál je také nutné si říct, že tím, že bychom vystoupili z Evropské unie, tak ty ostatní státy nevezmou ty fabriky a nepřesunou je okamžitě někam jinam, protože pořád jsme pro ně významní a výhodní. Vláště asijští nebo neevropští investoři si myslím, že by se velmi rychle přesunuli do zemí, které mají podobné podmínky jako my. Možná jsou i nákladově výhodnější a v Evropské unii zůstávají. By ten odliv nebo ta ztráta důvěry investorů byl natolik patrný, že by to znamenalo propad v čase, schudnutí nejširších vrstev české populace. A mě zajímá právě to, jestli vy, vaše strana, má spočítáno, co by to pro Českou republiku znamenalo. Ano, nemají to spočítaní ani ty ekonomové, protože nevíme, v kterém roce to dojde, jaký bude rozpočet Evropské unie. Nemá to spočítaní nikdo, vám řeknu. Nikdo. Je to jenom plácání, že někdo říká, že to bude stát a nikdo to neví. My máme spočítáno to, že se nic zásadně ekonomicky nezmění. Odchod z Evropské unie by pro Českou republiku minimálně ekonomicky znamenal katastrofu, apokalypsu, největší destrukci za posledních možná 100 let. Není cokoliv potřeba měnit, nemusíme nic počítat. Všechno bude fungovat dál, akorát, že to bude bez diktátu Bruselu. Nevím, v čem je problém. Bude to fungovat dál úplně stejným způsobem.